Ahoj lidi, je tu Ondreps a vítám vás u dnešního Let's Play a návodu na adventní kalendář České televize Dčko. Ano, máme 6. prosince a máme jednu zvěřinec pod stromečkem. Jo, dejte like, odběr, pro více lidi, ať vám neuteče ani jedno další video a my jdeme hrát. Zvěřinec pod stromečkem. Naším úkolem je obléknout zvířátka. Ovečka nám zabičila. Ahoj, vítej ve zvěřinci. Tvým úkolem bude umýt a zkrášlit všechna zvířata, aby jim to pod stromečkem slušelo. Jdeme hrát? Začneme mým oblíbeným. Nejdřív mýdlo. Tak. Nejdřív mýdlo. Ten křeček je podle mě hrozně rozsobný. A teď opláchnout. Rychle usušit. Co dáš tedíkovi na sebe? Ano, brýle ne. Náš tedík teda. Nejdřív mýdlo. A teď opláchnou. Hej, ale podle mě je rychle divná. Usušit. Teď jako jak je zelená. Do čeho Heidi oblékneš? No. Takhle vypadá dobře. Nejdřív mýdlo. Je, ne, to jsem dělal nerad. Nejdřív mýdlo. Kočku. A teď opláchnout. Opláchnout. Rychle usušit. Jak ozdobíš Albrechta? Aha. Nejdřív mýdlo. Slepici. A teď opláchnout. Rychle usušit. Čím ozdobíš Božka? Hezky si nám zakokrhala. Nejdřív mýdlo. Ježiši, to prase. A teď opláchnout. Rychle usušit. Ježiši, modrátka. Teď odtud zkrášli pod stromeček. Tak.
Nejdřív mýdlo. A teď opláchnout? Nikdy si zahrajeme i normální zvěře. Rychle usušit. Co bude mít bedřich pod stromečkem? Nejdřív mýdlo. Jo. No. Takže. A teď opláchnout? Nie. Ano, opláchnout. Rychle usušit. Čím zkrášlíš Alenku? Nejdřív mýdlo. Mám tady. A teď opláchnout. Skoro poslední zvíře. Rychle usušit. A teď Toničku oblékni. Nejdřív mýdlo. A teď opláchnout. Rychle usušit. Co uděláš s Bárou? Máme tu poslední zvíře. Nejdřív mýdlo. A teď opláchnout. Tak to že. Rychle usušit. Máme tady poslední zvíře. A teď Zuzku zkrášli. Takže lidi, to je naše poslední zvířátko. Máme to. Dobrá práce. Všem zvířátkům to díky tobě moc sluší. A Vánoce můžou začít. Lidi, to by bylo pro dnešní video všechno. Já se s vámi loučím. A ahoj!